Právě začíná aktuální magazín Regiony. Krásný dobrý den. V nedávné době se ve Starém Městě konalo zastupitelstvo, kde se jednalo především o letošním rozpočtu. Kromě jiného se tak řešily i příspěvky pro nejrůznější spolky a organizace, které ve Starém Městě fungují. Zastupitelstvo města se opět zabývalo financemi na letošní rok. Kromě nezbytných investičních akcí, které se budou postupně realizovat, ale nezapomnělo Staré Město ani na finance pro své příspěvkové organizace. Můžu říci, že v rozpočtu města pro ten rok 2012 máme připraven 1 000 000 korun a vlastně zastupitelstvo města schválilo ty jednotlivé příspěvky, které byly nad limit 50 000 korun. O sumách do 50 000 totiž už dříve mohla rozhodnout samotná rada města. Právě spolky a organizace se ve městě starají o většinu kulturních a sportovních akcí. Spousta z nich se prezentuje například na takzvaném staroměstském dni. A že je těchto organizací právě ve Starém Městě slušná řádka. My jich tady máme zhruba 30, s tím, že někteří dostávají částku 5 000, někteří 10 000 korun, z toho potom 20 000 a tak se ty příspěvky postupně zvyšují. Nejvyšší částky získává z rozpočtu pravidelně šachový oddíl Jiskra Staré Město, folklorní soubor Dolina i FC Slovácko. Můžu taky sdělit, že i zastupitelstvo města schválilo příspěvek římskokatolické farnosti na výstavbu kostela svatého Ducha a snad bych ještě mohl prozradit, že i samotná farnost připravuje kroky tak, aby kostel mohl být v těch bližších letech, no nejbližších letech dokončen. Turisticky atraktivní místa ze Zlínského a Jihomoravského kraje se představí v Trenčíně během výstavy Region Tour. Ta se ve zdejším expocentru uskuteční vůbec poprvé. Se záměrem podpořit příhraniční cestovní ruch mezi Českou a Slovenskou republikou přišlo výstaviště v Trenčíně. Veletrh s názvem Region Tour se zaměří na 6 příhraničních regionů. Kromě 4 slovenských jsou to i kraje Zlínský a Jihomoravský. My jsme se dohodli s generálním ředitelem České centrály cestovního ruchu Czech Tourism s panem Vondruškom a so šéfom Slovenské agentury pro cestovní ruch na tom, že by bylo dobré zorganizovat někde v tom pohraničí akciu, která by vlastně propagovala subjekty cestovného ruchu v těchto 6 krajoch. S veletrhem bude spojena také soutěž turisticky zajímavých míst pod názvem Klenoty příhraničí, pohraničia. Každý kraj do ní nominoval 4 místa nebo subjekty spojené s cestovním ruchem. Na webových stránkách agentury Czech Tourism, případně na portále Kudy z Nudy nebo na stránkách jednotlivých krajů můžete už teď posílat hlasy třeba Baťovu kanálu, Lednicko-Valtickému areálu, městu Kroměříž nebo Stodolní ulici v Ostravě. 10. mája počas otvorenia výstavy Region Tour Expo bude vyhlásenie výsledkov tejto súťaže Klenoty pohraničia, takže je to tiež taká propagácia vlastne subjektov, ktoré, ako som povedal, pôsobia v oblasti cestovného ruchu. Třetí největší výstavní areál na Slovensku pořádá každoročně více než 20 veletrhů. Zatím poslední byl věnovaný zahrádkářům. První ročník veletrhu Region Tour se uskuteční 10. až 12. května a bude spojený s výstavou o zdravém životním stylu. Kromě expozic z jednotlivých krajů a turisticky zajímavých míst se jeho návštěvníci mohou těšit třeba na jarmark řemesel, připravený ve spolupráci s Českým ministerstvem regionálního rozvoje, ale také na vystoupení cymbálové muziky Jošky Šmukaře či kapely Čechomor. Reprezentační sál Panského dvora v Kunovicích ovládly hned 2 herecké soubory. Jeden tvořili herci Slováckého divadla, ten druhý byl složen z dětí domova pro osoby se zdravotním postižením na Bělince. Do posledního místa zaplněný sál v Panském dvoře v Kunovicích byl svědkem 2 divácky velmi zdařilých představení. Se svou premiérou se nejdříve na jevišti představili děti z domova pro osoby se zdravotním postižením na Bělince. Jejich úsměvné rýmovačky ze života jedné kunovské rodiny sklidili u diváků velký úspěch. Já si myslím, že pro mě to byl zážitek, který jim bude trvat několik měsíců, než ho vstřebají. Samozřejmě byli rozrušení z toho, kolik tady bylo lidí, protože samozřejmě u nás je komorní prostředí, ale já si myslím, že to bylo perfektně, nakonec potles diváků o tom svědčil. Děti z Bělinky zvládly své představení velmi dobře. Na cvičení takovéto hry jistě nebylo jednoduché, ale všichni se na její premiéru velmi těšili a zaslouženou odměnou jim byl bouřlivý potlesk. Nacvičovali to pod vedením Evy Lorencové zhruba 2 měsíce, protože jsme teďka měli trošičku takový stres toho, že jsme vystavovali obrazy našich klientek v Senátu, ale myslím si, že se jim to podařilo krásně. Děkuju taky
Michalu Geržovi, který jim nahrál ten zvuk, protože možná jste si všimli, že i když oni ty role hrají a znají, tak samozřejmě my to musíme nahrát jejich autentické hlasy, aby to bylo rozumět v takovém větším sále. Po dětech z Bělinky se na divadelních prknech představili herci Slováckého divadla se zkrácenou verzí Rychlých šípů. Toto divadelní představení, které mělo svou premiéru ve Slováckém divadle před více než 11 lety, si stále nachází své diváky a nikdy nesklame. Na závěr divadelního odpoledne se konala dražba věcí, které připravili nejen Rychlé šípy, ale také děti z dětského domova. O tom, že byla úspěšná, svědčil její výtěžek, který činil 7300 korun. Tyto peníze budou použity pro vybavení domova na Bělinky. Oblíbená hra Člověče nezlob se ovládla sobotní program v lužické restauraci U Konečků. O 9. ročník Mario Cupu byl takový zájem, že organizátoři akce vůbec poprvé obsadili všechny stoly. O tom, že hra Člověče nezlob se není určena jen dětem, přesvědčili organizátoři Mario Cupu. Letos pro zájemce o tuto hru připravili 16 soutěžních stolů, které byly zaplněny do posledního místa. Po společném focení a následném losování se každý dozvěděl jména svých soupeřů. Soutěžilo se o netradiční tituly. První místo je Salámista, druhé místo je Kikoň roku, třetí místo je Měkoň roku, čtvrté místo je Rteploň a pak je ta dodatečná hra o Jelito roku a to je vlastně vítěz Jelita, se jmenuje Jelito roku a vlastně naopak poslední v tom Jelitu je Kopito roku. Na základě výsledků předchozích 8 ročníků byla do role favoritky pasována Lucie Bulínová. Ani jeden z minulých turnajů sice nevyhrála, ale pozbírala několik medailových umístění a v celkové tabulce jasně vedla. Minule jsem teda nestartovala, protože poněkud jsem byla nemocná a chtěla bych se teda dostat do těch finálových příček. Salámistou roku, čili vítězem 9. ročníku, se však stal Jiří Fiala z Mikulčic. Ani on ovšem neohrozil suverénní vedení Bulínové v dlouhodobé tabulce, ačkoliv tentokrát se jí příliš nevedlo. Pozoruhodné bylo i věkové rozpětí účastníků. Nejmladší soutěžící byla 18-letá Monika Ištvánková z Dolních Bojanovic. Naopak zkušenostmi oplývala 65-letá Libuše Filingerová z Mikulčic. Magazín Regiony je pro tentokrát u konce. Děkuji vám za pozornost a těším se na viděnou.